Slovy Johna Clarka, words matter. Děkuji všem přítomným, že zakončujeme druhý panel s úsměvem a doufám, že vaše spokojenost bude ještě vyšší, když se odeberete tam tím směrem, kde na vás čeká oběd. Děkuji. Mohl bych poprosit pomalu ukončit oběd a po obědovou diskusi a přesunout se spíše do lavic. Takže dámy a pánové, dobré odpoledne ještě jednou. Vítejte zpátky po vydatném obědě do konferenční části. A zatímco dopoledne jsme se zabývali spíše obecnějšími, širšími tématy, v tomto panelu máme dvě témata naprosto konkrétní a velmi specifická, a problematiku životního prostředí a migrace a azyl. Zatím bylo zvykem, že každý člen každého panelu v dopolední části se přiznal, že na nějakou dílčí část té problematiky není úplný expert. Já v tomto musím pokračovat a říct, že nemám ani ponětí ani o jedné této oblasti. Pokud jde o životní prostředí, v dobách, kdy jsem ještě vedl legislativu na soutěžním úřadě, jediná moje zkušenost se týkala ptačích rezervací. Možná si vzpomenete, ti z vás, co tady v legislativě působili, že v roce 0405 bylo přijímáno obrovské množství nařízení, které vyhlašovaly různorodé ptačí rezervace. A když jsem šel za tehdejším předsedou soutěžního úřadu s tím, že potřebujeme stanovisko k vyhlášení ptačí rezervace žabáků v Rybník, tak předseda, který možná někteří z vás znáte, byl poměrně emotivní, nařízení roztrhal a křičel na mě ještě v dveřích, že on má chránit soutěž, nikoliv žabáky. A já jsem neměl odvahu vysvětlit mu, že se to jednalo nikoliv o ochranu žabáků, ale ptáků. A v tu chvíli skončilo moje seznamování se životním prostředím. Pokud jde o věci migrace a azylu, sice mohu mít silné názory, ale asi podobně jako většina občanů České republiky jsem migranta také nikdy neviděl. Takže proto se zhostím pouze formální části moderování, ale do vlastních témat nebudu schopen přijít zasahovat. Proto je velmi dobře, že máme opravdu odborníky na tuto oblast ze všech oblastí, které by nás mohly zajímat. Máme jako hlavní vystupující osoby přímo z rezortních ministerstev. Máme Libora Dvořáka z Ministerstva životního prostředí a Natašu Melíčkovou z Ministerstva vnitra. A jako koreferující, jako ti, kteří budou mít
korigující názor na jejich vystoupení. Máme jednak Petru Humlíčkovou z advokacie a Jakuba Camrdu ze soudnictví, takže díky tomu by tento panel mohl být velmi pestrý, co se týče názorů i co se týče zkušeností, které přednášející mají. Času jako vždycky na těchto akcích je málo, takže nebudu už vás déle zdržovat a poprosil bych Libora, aby začal se svým vystoupením z oblasti životního prostředí. Tak dobrý den, dámy a pánové. Já ještě tu vsuvku k tomu žabákovi. To jste měl ještě pana předsedu upozornit na takzvané evropsky významné lokality, kterých je v České republice asi 1100, teď jsme to ještě rozšířili na 1200 a tam už teda ty žabáky chráníme, jo, tak. Ale roztrhat takový seznam evropsky významných lokalit to není vůbec snadné, protože je to nařízení vlády, které má tolik příloh, kolik je těch lokalit, jo, takže to je opravdu takhle vysoký komínek, takže to byste asi neuspěl. Dámy a pánové, já vám řeknu pár slov o problematice, která možná pro vás některé bude skoro až excesem, řekl bych, to je životní prostředí, ale jak záhy uvidíte, to je oblast, která je úplně typickým fenoménem, úplně typickou oblastí práva, kde se projevuje vliv evropského práva. Nevím, jestli mám panu moderátorovi gratulovat k výběru řečníka, ale každopádně k výběru tématu ano, protože to je skutečně jaksi problematika, kde se s právem evropským setkáváme dennodenně a já se vám to pokusím nastínit. Pro ty z vás, kteří s touto odvětví práva nepracujete, tak nejdřív uvedu takový velice krátký úvod, co to je Evropská unie a životní prostředí a potom, jak jsme se potýkali my s transpozicí. Vy už jste to naznačil v roce 2004, že jsme najednou museli transponovat toho strašně moc a od té doby taky strašně moc. A pak vám tam uvedu několik konkrétních oblastí, kde se vliv jaksi práva unijního nebo práva evropského, jak se dříve říkalo, tak se aplikuje nejvíc a na závěr mám takových pár zobecňujících poznámek. Tak, tady je ten vstupní úvod, kde bych jenom upozornil, že v právu Evropské unie nebo jejího předchůdce EHS, ES, jak chcete, tak ochrana životního prostředí samozřejmě nebyla od začátku, nebyla uvedena ani od začátku v cílech zakládacích smluv. Ta problematika ochrany životního prostředí totiž v těch 50. 60. letech nebyla řešena téměř nikde, ale potom začaly poměrně značné problémy s kvalitou ovzduší, s ochranou vod a tak se postupně dostávala do legislativ jednotlivých států a v důsledku určitého historického vývoje zhruba na počátku 70. let se dostává i do legislativy tehdejšího Evropského hospodářského společenství. Já jsem tam uvedl normy, ve kterých najdete normy primárního práva i sekundární legislativy, které se přímo týkají ochrany životního prostředí. Možná je v této souvislosti příznačné a zajímavé, že zásada subsidiarity, o které jste se tady možná bavili a kterou osobně považuji za naprosto klíčový princip vztahu Evropy, Evropské unie a členských států, tak vznikla právě na poli ochrany životního prostředí. Jednotný evropský akt tuhletu zásadu vyjádřil těmi slovy, tak jak to znáte potom z Maastrichtské úmluvy, že když to nelze řešit na úrovni národní a je efektivnější řešit to na úrovni nadnárodní, pak se tedy zvolí to řešení na úrovni nadnárodní, což v těch 80. letech pochopitelně byly zejména problémy s přeshraničním znečištěním ovzduší, eventuálně s přeshraničním znečištěním vod. Dneska najdete v zakládací smlouvě především onu klíčovou kapitolu, která se přímo jmenuje životní prostředí a kde jsou uvedeny cíle Evropské unie, zásady. Když si přečtete český text, tak tam naleznete zásadu obezřetnosti, což ani my, kteří jsme v oboru, nevíme, co to je. On je to špatný překlad precautionary principle. Překládejte to jako zásadu předběžné opatrnosti. Jo? Obezřetnost tu nemáme, ale v oficiálním českém textu to je. Pak samozřejmě sekundární legislativa, která navazuje na právo primární, ta je nesmírně bohatá, nařízení je zhruba 40, 45 nebo až 50, směrnici asi tak 700. V zásadě se dá říct, že ta oblast pokrývá téměř celou, nebo ty směrnice a nařízení pokrývají téměř celou škálu práva na ochranu životního prostředí, tak jak to znáte i z českého práva, možná s jedinou výjimkou,
Jedinou výjimkou je ochrana půdy, ochrana zemědělského půdního fondu, kterou my máme řešenu speciálním zákonem, který už pochází z roku 92 a jeho předchůdce někdy z roku 56. A to je jaksi oblast, kde si členské státy hájí svoje teritorium a nepustí tam Evropskou unii. A když byla před 10 lety projednávána rámcová směrnice o ochraně půdy, tak jaksi spousta členských států vytvořila na radě blokaci a ta směrnice, ačkoliv 10 let byla v legislativním procesu, tak ji nakonec komise tiše stáhla a dál se neprojednávala. Takže ta oblast ochrany půdy zůstává roztříštěna třeba ve směrnici na odpady nebo na další věci, ale samostatně řešena není. Z judikatury Soudního dvora bych samozřejmě upozornil na předběžné otázky, i když české soudy zatím předběžné otázky příliš nevyužívají, nebo já osobně vím pouze o jednom případu, kdy se český soud, Nejvyšší správní soud, ptal Soudního dvora Evropské unie v roce 2009, ale pak vývojem nějakých okolností. Týkalo se to spalování versus využívání odpadu a vlivem nějakých pozdějších okolností. To jste byl vy vydat, tak přímo autor. A vlivem nějakých pozdějších okolností, že byla stažena kasační stížnost, tak potom byla stažena i ta žádost o předběžnou otázku. Potom nevím, jestli byla nějaká další, ale každopádně je to zatím z české strany, ze strany českých právníků, řídce využívaný institut. Teď se přesouvám k českému právu a už to bych chtěl konfrontovat s Evropskou unií. My jsme tady v podstatě do roku 1990 normy na ochranu životního prostředí neměli prakticky žádné. Takovým paradoxem je, že tady byla velice vyspělá legislativa na druhotné suroviny. Měli jsme třeba nařízení, které říkalo, že kadeřníci mají shromažďovat vlasy a chlupy, že se mají shromažďovat jadýrka a různé dužinaté ovoce a všechno, protože tehdy systém výkupu druhotných surovin, možná to někteří z mládí nebo dětství znáte, tak byl tehdy hodně progresivní, ale paradoxně jsme tady neměli vůbec žádnou legislativu, která by se týkala třeba odpadů, skládek, spaloven, prostě žádná taková pravidla tady v zásadě neexistovala. Ten zlom pochopitelně přišel na začátku 90. let, jednak tedy na ústavní úrovni nejdřív. Já jsem kdysi slyšel Václava Havla říkat, že článek 7 ústavy vymyslel právě on, to je ono, že stát dbá o šetrné využívání přírodních zdrojů a ochranu přírodního bohatství. Pak samozřejmě najdete v listině právo na včasné a úplné informace, že je výkon práv podmíněn i ochranou životního prostředí a dalších. Ta léta 90 až 92, kdy na tuto ústavní úpravu navázal jednak zákon o životním prostředí jako jakýsi velice obecný kodex, tak potom spousta zákonů a spousta norem, které založily v podstatě obor, který tady předtím vůbec neexistoval. Tyhle léta my, co jsme v oboru, tak nazýváme léty zlatými, protože tehdy jednak neexistovaly sformované zájmové skupiny, které by bránily přísné ochraně životního prostředí, a když byl přijímán první zákon o odpadech, nebo o ovzduší, nebo o posuzování vlivu na životní prostředí, nebo výrazná revize zákona o vodách, tak tady ještě nebyly ty subjekty, které dneska jsou jaksi velmi vyvinuté, velmi konstituované a v oblasti ochrany životního prostředí pochopitelně mají své zájmy. Taky tady byla dost velká společenská poptávka, aby se problémy životního prostředí řešily, protože je tehdy občani považovali skutečně za podstatné, takže v tom relativně velmi krátké době došlo k poměrně podstatnému založení celého oboru práva životního prostředí. Pamatuju si na jeden večer v roce 1996 v lednu, kdy jsem sledoval televizní noviny a tam byla reportáž z Říma, protože Itálie byla tehdy předsedající zemí a náš premiér tam tehdy podával přihlášku do Evropské unie. Přihlášku České republiky do Evropské unie. Může se zdát jistým paradoxem, že tím premiérem byl Václav Klaus, který samozřejmě jehož názory na Evropskou unii znáte, ale tím se jenom oslím můstkem přesouvám k tomu, že v následujících letech nás čekala jaksi velká vlna environmentální legislativy, v podstatě celé přepracování toho oboru, který před, řekněme, 5-6 lety teprve vznikl,
a ty základy byly poměrně solidní, poměrně významné, tak najednou došlo v podstatě k jeho reformulaci, k jeho úplnému přepracování, protože veškeré normy, které byly přijaty, tak vyžadovaly harmonizaci s tehdy právem Evropské unie, to znamená, byly přijaty zase nové zákony. Ty, které byly velmi čerstvé, tak byly zcela přepracovány a byly vydány jako nové předpisy v oblasti ochrany ovzduší, odpadů, posuzování vlivu na životní prostředí. Výrazná novela zákona o ochraně přírody a krajiny, která založila ony evropsky významné lokality a ptačí oblasti, která vytvořila právní rámec. Čili těch nástrojů a institutů byla celá řada. Bylo to opravdu nelehké období, protože celé toto odvětví bylo kompletně přestavěno jen pár let poté, co bylo fakticky vybudováno, a těch norem byla skutečně velká řada a byly to normy, řekněme, podstatné a procesní, jako třeba posuzování vlivu na životní prostředí, ale byly to desítky, ba bych řekl stovky norem techničtějšího charakteru, které ale každý členský stát samozřejmě musí přijmout. Čili my jsme v podstatě rádi, že jakási zlatá doba environmentální legislativy i na úrovni Evropské unie dneska není, to je objektivně třeba si přiznat a jistě k tomu přispěla i ekonomická krize, že ta zlatá doba byla v Evropě zhruba v 80. v 90. letech, u nás tedy na začátku 90. let a potom o 10 let později při té harmonizaci, což byl skutečně velký objem norem. Čili dneska dochází k tomu, co bych nazval jako usazování, a je to proces, který je velmi žádoucí, protože ty normy mají čas si sednout, adresáti mají čas nejen se s nimi seznámit ze sbírky zákonů a zjistit, že ten zákon bude hned příští měsíc platit, ale mají čas podle nich postupovat, mají čas tomu přizpůsobit své business plány a další, protože samozřejmě i v ochraně životního prostředí působí, jak jsem říkal, celá řada zájmů. To, co řešíme aktuálně, to jsou řízení o porušení smlouvy, o tom jste se tady jistě bavili. Já bych ještě zmínil to, že máme možnost, tím, že jsme členy nadstátní organizace, máme možnost se na jejím právu podílet. Konkrétním příkladem je třeba to, že Česká republika prosadila při jednání Rady další kritérium pro přepravu odpadů za účelem využití, kdy tam doplnila kritérium, když tedy chce někdo přepravit odpad do České republiky, tak kromě klasických kritérií, které už na řízení jsou, tak tam doplnila kritérium, že takový odpad jaksi nesmí vytěsnit český odpad, který by nemohl být odvezen do spalovny k energetickému využití a musel být na skládku. Tohle prosadila Česká republika, kromě několika dalších věcí, které samozřejmě nechci uvádět ve svém výčtu celé. Tady je shrnutí toho, v čem evropské právo výrazně ovlivnilo právo české. Jen bych uvedl to, co jsem měl v prvním slajdu. Nařízení samozřejmě řeší klasicky přepravu nějakých věcí nebo výrobků, přeshraniční přepravu, to znamená v oblasti ochrany životního prostředí, to je typicky třeba přeprava odpadů, ten příklad, který jsem říkal. Směrnice ty řeší celou řadu věcí, kromě té jedné oblasti, kterou nepokrývají, nebo plus minus jedné oblasti, kterou nepokrývají, to je půda, tak to jsou jednak nástroje horizontální, to znamená procesní typu EI nebo posuzování vlivu na životní prostředí, tedy nebo integrované prevence. A potom řeší složkovou ochranu, čili ochranu vody, ovzduší a dalších složek životního prostředí, a potom ochranu před takzvanými zdroji ohrožení, jako jsou třeba odpady, obaly, geneticky modifikované organismy, závažné havárie a tak dále. Ty prvky, ty elementy, které jsme převzali přímo z legislativy Evropské unie, z práva Evropské unie, jsem se tady pokusil shrnout do několika nejvýznamnějších oblastí. Podotýkám, že to není výčet vyčerpávající. První oblastí jsou nástroje plánovací. My jsme samozřejmě tady za doby socialismu plány měli a měli jsme je, řekl bych, ještě v daleko větší míře než dnes, ale v oblasti ochrany životního prostředí to povídce byly plány spíše ekonomické. Jako příklad bych uvedl třeba vodohospodářské plány v oblasti nakládání vod, které pracovaly s vodou jako se surovinou, kterou využíváme, ale vůbec nezohledňovaly její environmentální význam, návaznost na ekosystémy a tak dále. Dneska ve vodním zákoně, a to bych řekl, že je typická oblast, která byla u nás přímo dotčená právem evropským, je upraveno plánování, které je založeno na systému povodí. Povodí jsou nějaké jednotky, které jsou základními administrativními
prvky v oblasti správy vod. Jsou to určité celky, kde voda patří k nějakému jednomu ekologickému, hydrologickému a to do systému. A to je základem správy. Jo. Všimněte si, tam, když se plánuje v oblasti povodí, když se plánuje v oblasti vod, tak základní administrativní jednotkou nejsou ani tak kraje nebo jakékoliv vnitrostátní celky nebo dokonce národní hranice. Tam jsou skutečně základní jednotkou ony povodí. Takže tam ten systém jaksi hospodaření, managementu je úplně jiný, než tomu bylo třeba předtím. Další oblasti, kde se upravují plány, tak jsou třeba plány pro nakládání s odpady, jak na úrovni celostátní, tak na úrovni krajské. To, co je také výrazně jiné od těch plánů, jak jsme je znali dříve, je konzultace s veřejností. Evropská legislativa je postavena na tom, že tyto plány mají významný dopad na životní prostředí a musí být dána veřejnosti možnost se k nim nějakým způsobem vyjádřit, většinou v poměrně velmi dlouhých lhůtách u těch plánovacích nástrojů v oblasti vod, to je třeba několik měsíců. Dalšími nástroji jsou nástroje ekonomické, které určitě znáte i z naší legislativy a mnozí je určitě také ve své praxi využíváte, protože se jedná třeba o poplatky při nakládání s komunálním odpadem nebo poplatky za ukládání odpadů na skládky, poplatky za vypouštění odpadních vod, za odběr podzemních vod a další. Tyhle my už jsme měli v našem právu i před vstupem do Evropské unie, nicméně byly určitým způsobem změněny, ale hlavně k nim byly doplněny nové. Já jsem tady zmínil speciální nástroj ekonomický, který sice dnes ne až tak úplně funguje, ale je to typický nástroj, který jsme vůbec jaksi nevymysleli na našem teritoriu. Jsou to emisní povolenky. Česká republika je zapojena do systému emisního obchodování a ty podniky, které produkují v nějaké nadlimitní míře CO2 nebo skleníkové plyny, tak jsou zapojeny do celoevropského systému a výhodou pro ně je, že pokud modernizují výrobu, sníží emise CO2, tak ty povolenky nemusí nakupovat, nebo je dokonce můžou prodat nějakému jinému subjektu. To je tedy typický ekonomický nástroj, který jim dává možnost se rozhodnout, jestli tedy ty povolenky jestli investují, anebo budou muset nakupovat povolenky. Tím, že ovšem dneska je ta cena povolenek celoevropsky poměrně nízká, tak ten nástroj moc nefunguje a Evropská komise dělá spoustu věcí, aby dosáhla patřičné nápravy, ale to už by bylo mimo rámec této diskuze. Pak jsem tady uvedl ještě dobrovolné nástroje, které třeba znáte pod označením EMAS nebo ekoznačení. Ty jsou samozřejmě pro právníky zas až ne tak zajímavé, protože tam podnik říká, já budu dělat něco víc, než po mně vyžaduje platné právo, platná legislativa, protože je to pro mě výhodné z několika důvodů, protože ušetřím energie, ušetřím suroviny, nebo budu mít lepší postavení ve výběrovém řízení, nebo budu mít lepší značku v porovnání s konkurencí, protože budu moct říct, že mám program EMAS a tak dále. Rozhodně důležitým nástrojem je takzvaná kvalitativní ochrana životního prostředí v oblasti emisí do vody, ovzduší nebo půdy. Říká se tomu imisní přístup. V členských státech i na úrovni Evropské unie, 5 minut, děkuju. I na úrovni, to by tak odpovídalo, i na úrovni Evropské unie byly nejdřív upraveny nástroje emisní, to znamená, vy nastavíte, nebo právo nastaví a nějaké konkrétní povolení dá podnikateli zprávu o tom, tedy zprávu v povolení, že může vypouštět tolik a tolik tun oxidu siřičitého. Ale ukázalo se, že tohle nestačí, že v některých oblastech i tak dál je kvalita třeba ovzduší špatná, nebo dokonce velmi špatná. Proto byl k tomu staršímu emisnímu přístupu doplněn nový přístup imisní, který je upraven třeba v Evropské rámcové směrnici o ochraně ovzduší a který říká, v této evropské směrnici jsou stanoveny imisní limity, to znamená limity pro kvalitu ovzduší na určitém teritoriu, tedy na území nějakého členského státu, protože my to máme také jaksi přetransformováno do našeho zákona o ochraně ovzduší. A ty imisní limity musí být dodržovány, nejsou závazné pro jednotlivé znečišťovatele, ale jsou závazné pro veřejnou správu, která na základě toho musí přijmout, stát musí zajistit monitoring kvality ovzduší, musí vymezit nějaké zóny a aglomerace, kde jsou imisní limity překračovány, což znáte u nás třeba z Ostravska, a musí přijmout nějaké akční plány, kdy se říká, co se má dělat, pokud ty imisní limity jsou překračovány ojediněle nebo pravidelně, a dokonce i takzvané
krátkodobé akční plány, což u nás je známo pod termínem regulační řády. To jsou případy, kdy dojde k zhoršené imisní situaci, k takzvané smogové situaci, kdy ty imise překročí takovou varovnou hodnotu, že to už je jaksi přímý útok na zdraví obyvatel. Jo? A tam už právo zasahuje i do konkrétních provozů nějakých dotčených subjektů, to znamená, může se omezit doprava na tom daném teritoriu, může se zasáhnout do výroby podniků, to znamená, oni musí omezovat výrobu třeba po dobu, kdy ta zhoršená smogová situace trvá. Pro právníky určitě bude zajímavější, nebo ještě více zajímavější, tak ta poslední odrážka, to jsou takzvané procesy. To jsou procesní nástroje, kdy ty taky vznikly plně na úrovni tehdy ještě Evropského společenství. Já už jsem tady zmiňoval posuzování vlivu na životní prostředí, kdy v nějakém procesu na základě nějakých dokumentů, které zpracovává většinou ten, kdo žádá o povolení k nějaké činnosti, tak se posuzuje, jaká ta činnost může mít vliv na životní prostředí, nebo dokonce ještě i plán, tam se jde ještě do dřívější etapy, do etapy plánování, což je typickým příkladem třeba státní energetická koncepce nebo celostátní plán odpadového hospodářství. A z tohoto procesu vyjdou nějaká konkrétní opatření k tomu, aby bylo chráněno životní prostředí, nebo i v širším smyslu veřejné zdraví, protože to není zaměřeno pouze na oblast ochrany životního prostředí. A tady proto jsem to nazval procesním institutem, nejenom proto, že se vede nějaké řízení, ale protože se také na něm podílí veřejnost. To je, řekl bych, kardinální zlom, který byl zlomem i pro tehdejší země západoevropského společenství. Do té doby, než Evropská unie tyhle nástroje přijala, tak i v tehdejších zemích EHS, myslím v národních státech, probíhalo v zásadě to řízení až na některé výjimky na linii vztahu žadatel veřejná správa. To znamená, tam konzultace nebyly. A až díky legislativě Evropské unie, nebo tehdy ještě Evropského společenství, byla do toho procesu výrazně zaangažována i veřejnost. Mám tady poslední slide, který vezmu od spoda, protože ta poslední odrážka přímo navazuje na to, co jsem říkal. Evropská unie je smluvní stranou takzvané Århuské úmluvy, která, bych řekl, je plodem onoho zlatého období environmentální legislativy. Ona je z roku 1998 a ta se v podstatě celá týká toho, jak může veřejnost ovlivňovat povolovací procesy, rozhodovací procesy, které jsou významné z hlediska vlivu na životních prostředí. Je tam nějaký katalog těch konkrétních záměrů nebo projektů. A to, co dělá zásadního, je vymezení veřejnosti. Jako veřejnost si představte každého z vás, všechny, kdo jste tady třeba v tom sálu, ale činí také její podmnožinu, což je takzvaná dotčená veřejnost. A to už není každý, to už jsou vlastníci, kteří mají k nějakému pozemku, který bude třeba dotčen obchvatem nebo výstavbou nějakého závodu, tak k němu mají vlastnické právo. A potom, a to bych řekl, že je jaksi zásadní věc té úmluvy, ona dává jisté entitě, konkrétně nevládním neziskovým organizacím, které se pohybují, které aktivně vystupují v oblasti ochrany životního prostředí, tak dává jisté kvalifikované právo, v podstatě takové právo, která odpovídá tomu vlastníkovi. To znamená, předpokládá se u nich, že budou dotčeny, předpokládá se u nich, že mají nějaký právní zájem a dává jim ta stejná práva jako třeba vlastníkům. To znamená možnost se vyjádřit v nějakém daném procesu, právo očekávat, že to moje vyjádření bude nějakým způsobem zapracováno do povolujícího rozhodnutí. Neznamená, že bude přijato, to asi ve všech případech nejde, ale že bude nějak vypořádáno. A abych tak řekl last but not least, hlavně jim dává právo na soudní ochranu. To znamená právo napadnout povolující rozhodnutí, v českých podmínkách třeba územní rozhodnutí nebo stavební povolení u nezávislého a nestranného soudu. To je asi dost zásadní věc. My jsme v poslední, a to je velká aktualita, abych tak řekl, v poslední novele zákona o posuzování vlivu, která je účinná od loňska, tak jsme se touto věcí velmi zabývali, protože Evropská komise napadla náš povolovací systém a napadla jej právě z hlediska jaksi nemožnosti všech subjektů, které náleží do té dotčené veřejnosti, realizovat svoje práva, která jim Evropská EIA směrnice dává, a zejména realizovat onen přístup k právní ochraně.
Protože se to týká tedy i těch nevládních subjektů a protože Evropská komise říkala, máte právo vždy, nebo mají mít právo vždy k přístupu k právní ochraně za všech okolností, byť se vůbec povolovacích řízení neúčastnili, tak jsme tam vymysleli jistou specialitu, která je velkou odchylkou oproti klasickému správnímu právu, že totiž odvolání proti rozhodnutí, jako třeba územní rozhodnutí, stavební povolení, jak jsem říkal, může podat i ten, kdo se toho řízení vůbec neúčastnil. Zatím jsem nikde žádnou takovou odchylku nenalezl, nevylučuji, že existuje, ale to je skutečně průlom právě proto, aby oni se dostali, tyto subjekty, k žalobě. Já už ty dvě ostatní otázky nechám, protože jsou relativně velmi detailnější a techničtější. Spíš řeknu takové obecné zhodnocení. A dodržím tu minutu, jak jste říkal. Vliv práva Evropské unie na právo životního prostředí je skutečně výrazný, je významný. Je pravda, že ten zlatý věk, jak už jsem říkal, pominul a dneska mě právo životního prostředí Evropské unie připadá po výtce, řekl bych, technokratické. Ten aspekt ideově politicko-koncepční, tak jak to bylo spojeno před 15-20 lety s pojmem udržitelnost, udržitelný rozvoj, a který se promítl třeba do oné směrnice o vodách, kterou jsem vám říkal v souvislosti s plány, tak ten dneska v Evropské unii prakticky není. Ty směrnice jsou hodně technické, hodně technokratické a i přesto se tedy v připomínkovém řízení a při projednávání z parlamentu často setkáme s obvyklým argumentem, taková skoro mantra, nebuďme papežštější než papež. Nevymýšlejme si něco, co po nás Evropská komise nechce. Mám pocit, že Evropská unie je vnímána jako nějaký orgán, který nám něco oktrojuje a my to máme nebo musíme dokonce přijmout. A když už to teda jako přijmout musíme, tak hlavně, ať pro Boha nejdem na nějakou hladinu vyšší, než požaduje evropská legislativa. To si myslím, že je hodně vnímáno, aspoň z našeho pohledu ochrany životního prostředí, která samozřejmě ze své podstaty má zlobit, má klást překážky, i když jako všechno v dobrým, jo, ale má klást překážky podnikání, má klást překážky při nakládání s odpady, při vypouštění odpadních vod a tak dále. A ještě poslední věc, dneska není to, co existovalo na počátku 90. let ani náhodou, dneska není silná společenská a politická vůle řešit otázky ochrany životního prostředí. Vím, že to je spíš mimoprávní aspekt, ale věřme, že za nějakých třeba 5-10 let takováto společenská poptávka vznikne, protože pak se to bude i reflektovat do programu politických stran, do programu politických hnutí a nebude legislativa na ochranu životního prostředí pouze tou, jak jsem říkal, technokratickou otázkou. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme za uvedení do otázek práva životního prostředí. Ještě než si sednete a abyste se mohl rozmyslet po cestě, měl bych jenom jednu drobnou otázku. Bavili jsme se dopoledne o tom, snažíme se kvantifikovat, jaké procento domácí právní úpravy je přímo ovlivněno unijním právem, respektive jaké procento zhruba zůstává na té, řekněme, čistě národně autonomní oblasti. Kdybyste to zkusil takto kvantifikovat v oblasti životního prostředí. To znamená, jaké procento českého práva životního prostředí je přímým důsledkem převzetí práva unijního? Nebudu se vymlouvat, to procento vám řeknu, ale nejdřív jedna věc, ono to není úplně někdy snadné přímo rozlišit, protože my třeba teď na Ministerstvu životního prostředí připravujeme takzvaný antifosilní zákon, který se týká splnění cílů i vůči Evropské unii z hlediska snižování emisí oxidu uhličitého, ale není to převzetí nějaké konkrétní normy. Žádnou směrnici netransponujeme, žádné nařízení nebo neadaptujeme náš právní řád na žádné nařízení, ale ta souvislost tam stejně je. Pokud si odmyslím tady to, že všechno souvisí se vším, tak nepochybně takových 80%. 70 až 80% norem bych řekl, že je přímo jaksi transpozičních nebo adaptačních. V životním prostředí určitě. Děkujeme. Tím bychom se dostali vysoko nad takzvané Robertovo číslo, které jsme si definovali dopoledne. No, takže v tom případě naopak bylo Robertovo číslo potvrzeno a můžeme pokračovat. A teď na chvíli opustíme problematiku životního prostředí a podíváme se na dnes neméně naléhavou otázku azylového řízení.
Takže poprosil bych Natašu, aby nám přišla se svým příspěvkem. Dobré odpoledne, já jsem Nataša Chmeličková a vedu oddělení azylové legislativy na odboru azylové a migrační politiky na Ministerstvu vnitra a pohovořím podobně jako kolega o konkrétní oblasti, kam se promítá právo Evropské unie, a to je oblast azylu. A v podstatě, čím kolega skončil, tak tím já začnu. Jako u životního prostředí je to obráceně, čili že dříve byla poptávka, dnes už poptávka po řešení není, tak my to máme přesně naopak. Azyl a nelegální migrace byly dlouho popelkami, nikoho, včetně tedy domácí politické scény, to nezajímalo, až v podstatě někdy od roku 2014-2015 naopak je to oblast velice sledovaná a s velkou aktuální poptávkou, jak společenskou, tak tedy nějakou právní po řešení, které si zaslouží migrační krize. V podstatě budu mít podobnou strukturu, naše oblast má podobný osud, čili podobným problémům jako u práva životního prostředí. První dva panely mi potvrdili řadu věcí, o kterých budu stručně také hovořit. Čelíme podobným nešvarům a neduhům a problémům, o kterých již bylo hovořeno. Například vztah mezi směrnicemi, nařízeními, transpoziční lhuty a podobně. Zaměřím se více na tu azylovou oblast, protože oblast nelegální migrace, ač tedy v poslední době je předmětem častých předběžných otázek ze strany jiných členských států, tak takovou opravdovou regulaci přináší pouze jediná směrnice, takže je to trošku nuda. Zaměřím se proto spíš na tu azylovou oblast, kde je regulace hojnější. Rovněž, a to jsem zařadila tuto část v podstatě teď na poslední chvíli, kdy mi tady kolegyně Humličková říká, vy vlastně budete také hovořit o hodnotové oblasti. A já říkám, no vlastně ano, ale z pozice silového rezortu, protože oblast azylu tedy řídí Ministerstvo vnitra a konkrétně je to oblast nebo sekce vnitřní bezpečnosti, takže zde se střetávají a to se projevuje potom i v různých politických debatách, ale i v mezirezortním připomínkovém řízení v parlamentu, v Senátu, vlastně střet, do jaké míry je azyl tedy tou hodnotovou oblastí, to, jak moc máme chránit osoby, a na druhou stranu je tady ta otázka vnitřní bezpečnosti, takže je potřeba balancovat i na této hraně. Tak, azylová oblast, podobně jako právo životního prostředí, je zasažena vysokým stupněm harmonizace, ale pokud kolega regulaci v oblasti životního prostředí na unijní úrovni označil za mladou, tak já ji musím označit za supermladou, protože první opravdové práce na nějakých společných pravidlech začaly až po roce 1999, nebo přesněji až v podstatě v novém tisíciletí. Dříve byla úprava tedy velice roztříštěná, jakási regulace byla v oblasti schengenského prostoru, ale ta azylová pravidla harmonizována nebyla. Na rozdíl možná, ale nevím, jak přesně v právu životního prostředí, ale v podstatě právo Evropské unie musí plně vycházet z práva mezinárodního, už z hlediska tedy vyšší právní síly. A na evropské úrovni společná azylová pravidla označujeme termínem, je to už terminus technicus, objevuje se ve směrnicích i v dalších nástrojích, a to je termín společný evropský azylový systém. Je to tedy cíl, ke kterému by měla společná azylová pravidla na unijní úrovni ve všech státech směřovat. Je to tedy nějaká mantra, nějaký ideál, který by měl zahrnovat tedy společná pravidla platná pro všechny fáze azylového řízení. Mělo by být osobě, žadateli o azyl, jedno, ve které zemi o ochranu požádá, protože v podstatě při plus minus stejném řízení za přispění stejných materiálních a jiných standardů by měly státy dojít vždy ke stejnému výsledku. To znamená, zda ochranu neudělit či udělit a jakou ochranu udělit, zda vyšší nebo nižší formu ochrany. Toto je zatím ten cíl, ke kterému směřujeme. Já dále budu hovořit o tom, zda jsme tohoto cíle již dosáhli nebo nedosáhli. Azylová oblast, jak i vidíte na slajdu, byla budována ve dvou fázích. Za prvé bylo potřeba v první fázi přijmout alespoň něco, alespoň nějaká společná pravidla, protože šlo o oblast nezasaženou jakýmikoliv společnými pravidly. Takže v první fázi se přijaly směrnice,
a nařízení, které hovořily o tzv. Minimálních standardech. Ve druhé fázi od toho roku 2006 dále se v podstatě všechny tyto směrnice a nařízení znovu otevřely a ty minimální standardy se změnily na společné standardy. To znamená, nevytvářely se nové nástroje, pouze se vylepšovaly ty původní. Jak vidíte, tak teprve v roce 2013 došlo k ukončení druhé fáze a transpoziční lhůta u posledních 2 směrnic vypršela loni v létě teprve. Takže ne všechny státy již mají, když teď v této fázi už snad ano, účinnou novou právní úpravu. Česká republika to stihla v prosinci 2015, čili bylo tam určité drobné zpoždění, ale po legislativní stránce tedy jde o velmi aktuální problematiku. Tak, v té první fázi asi si můžete všimnout, tak to je fáze, která zahrnuje časové období před vstupem České republiky do Evropské unie. To nás nicméně nezbavovalo povinnosti ty směrnice první fáze ještě před vstupem nebo při vstupu přijmout, ač jsme se tedy nepodíleli přímo na jejich vyjednávání, takže možnost ovlivnit ten obsah byla nulová. A vzhledem k tomu, že ty nástroje druhé fáze vychází z té první fáze, tak i v té druhé fázi ty obecné standardy a ty základní limity byly dány, takže nebylo možné už ani v té druhé fázi ty základní stavební kameny ovlivnit. Tak, základním právním rámcem je samozřejmě smlouva o fungování Evropské unie, nebudu tady to dále zabíhat, je pro zájemce článek 78. Co se týče sekundární legislativy, nejde o tak přebujelou oblast, jakou práva životního prostředí, nemáme tam desítky směrnic či nařízení. Těch regulačních nástrojů je pár, ale stejně jako u práva životního prostředí to pokrývá všechny fáze azylového řízení. Podobně jako není regulovaná půda, tak nejméně regulovanou oblastí je fáze integrace, tedy v případě úspěšných žadatelů ta úplně poslední fáze, ta je regulovaná jen pouze rámcově, ale konkrétní tedy podoba integračních programů je ponechávána stále na členských státech. Takže tady jenom takové přirovnání k půdě, tak u nás půdou je ta oblast integrace, která je nejméně zasažena. Jinak jsou zasaženy tedy všechny fáze od momentu, kdy se osoba vyskytne na území některého členského státu Evropské unie a požádá o azyl, až tedy do momentu, kdy v případě neúspěšných žadatelů je po ní požadován odjezd z území, a to i nějakou nucenou formou. Takže těch nástrojů máme pár. A teď jenom ukážu, které nástroje regulují které fáze. Jako první nastupuje dublinské nařízení. To určuje, který stát bude azylovou žádost vyřizovat. Tady to nařízení si klade 2 cíle, a to je zamezit tomu, aby osoby podávaly více žádostí v členských státech při své pouti do cílové země. Dříve se stávalo, že osoba vstoupila, dejme tomu, v Itálii na území EU, podala žádost v Itálii, pak podala žádost v Rakousku, pak u nás a nakonec v Německu jako ve své cílové zemi. A teď co s těmito 4 žádostmi, když osoba se zdržuje ještě třeba v 5. státě. Takže tomuto fenoménu zamezuje dublinské nařízení, a které stanovuje jeden stát, který to vyřídí na základě různých kritérií. A druhým cílem toho nařízení je naopak zamezit tomu, že žádný stát nechtěl tu žádost azylovou posoudit. Řekl si, jo, tak on to podal tam, tak to vyřídí to Německo. Německo si řeklo, no jo, ale on přišel přes Itálii, tak to vyřídí Itálie, a ve finále to nevyřizoval stát žádný. Takže rovněž tomuto fenoménu dublinské nařízení zamezuje. Dnes je tedy předmětem velikých debat, stručně to řeknu později. Azylové právo Evropské unie obsahuje rovněž něco jako správní řád, a tím je tedy takzvaná procedurální směrnice, která řeší řízení o udělení ochrany, a to stručně včetně tedy opravných prostředků i na soudní úrovni. To, jaké druhy ochran evropské právo rozeznává a jaké jsou podmínky pro jejich získání, tak reguluje kvalifikační směrnice. Tatéž směrnice reguluje v případě získání ochrany práva a povinnosti, která plynou z uděleného statusu. To je v kombinaci ještě se směrnicí o dlouhodobě pobývajících rezidentech. To, jaké přijímací podmínky, to znamená, jaké ubytování, jaký je přístup ke zdravotní péči, jaký je přístup ke školství, jaké jsou možnosti omezení osobní svobody žadatelů o azyl, tak reguluje směrnice přijímací.
a v případě neúspěšných žadatelů tu finální fázi, tedy odjezd, případně vyhoštění z území, reguluje směrnice návratová. Jak vidíte podle těch dat, tak jsou to vlastně všechno nástroje té druhé fáze, to znamená už přinášející společné standardy. A právě ty směrnice z roku 2013, to znamená ta přijímací a procedurální, tak u těch vypršela transpoziční lhůta teprve v létě, takže a byly to veliké změny, které byly transponovány, takže zákon o azylu prošel v prosinci masivní změnou, ale při dodržení tedy ještě tak nějak jeho systematiky. Tak a teď si klademe otázku, zda tady máme ten společný evropský azylový systém. Zda jsme jedna velká evropská azylová rodina. Já jsem to musela rozdělit na dvě odpovědi nebo na odpovědi ze dvou pohledů. Když bychom se podívali čistě pohledem legislativním, tak můžeme v celku zajásat, protože společná pravidla máme pro všechny fáze řízení, ač tedy stále směrnice obsahují řadu takzvaných may ustanovení, což jsou vyloženě ustanovení, které zní jako may, nebo které znějí odchylně od, členské státy mohou, nebo a to alespoň, anebo v případě příjezdu velkého počtu. Je tam tedy spousta těchto drobných odchylek, které v současné době Evropská komise identifikovala jako nežádoucí. Rovněž jako nežádoucí se možná, a to by mě dřív nenapadlo, kdybych si to teď nepřečetla v materiálech Evropské komise, se do budoucna jako nežádoucí jeví možnost zachovat příznivější standardy, což je jakoby klasika směrnic, že umožňují členským státům zachovat příznivější standardy. Jenže pokud to státy udělají, potom se stávají atraktivnější pro migranty, pro žadatele o azyl a dochází k druhotným pohybům, tedy k přesunům za lepšími standardy ze státu, který je pro tu azylovou žádost příslušný. Čili ať se to může jevit jako dobré, zachovat si příznivější standardy, tak vlastně pro tu jednotnou azylovou evropskou rodinu se to jako vhodné jevit nemusí. Takže z legislativního pohledu máme dokončeno, pokryty všechny fáze, ale z toho praktického pohledu ta odpověď, a teď využívám slova, která k tomuto právě pronesla zástupce Evropské komise, společný evropský azylový systém, tak jak byl vybudován, tak je vhodným nástrojem do slunečného počasí. Čili tak nějak poklidné vody, nějakých pár desítek, stovek tisíc žadatelů, rozvrstvených po celé EU, nic neděje, všechno zvládáme, standardní řízení, pohodě. Nicméně přišla bouře, evropská nebo migrační krize, která najednou odhalila tedy zásadní trhliny v těch pravidlech tak, jak byly nastaveny a o kterých jsme se všichni domnívali, že teda teď jsme docílili té harmonizace, teď je to fajn, budeme si v klidu implementovat, komise zhodnotí a uvidíme, co 2020 dál. Tak krize ukázala, že 2020 je pozdě, že je potřeba jednat hned. Čili máme na stole nové výzvy a to je revize dublinského nařízení, asi jste zaznamenali. Chystá se rovněž přechod azylových směrnic na nařízení, čili fenomén, o kterém se hovořilo, který my hodnotíme jako spíše negativní a do budoucna tedy azylová oblast bude dále legislativně velice aktivní, ať jsme v to nedoufali a doufali jsme, že novelou z prosince jsme tedy docílili všeho, čeho jsme docílit museli, ale není tomu tak. Takže je možné, že za pár let se dočkáme toho, že poprvé v historii budeme z azylového zákona mazat a nikoli do něj něco přidávat, když budeme mít ta nařízení skvělá. Tak, krátce k transpozici v České republice. Ta možnost, co transponují, jak bylo hovořeno, tak členské státy mají. Samozřejmě náš malý stát tuto možnost má spíše v koalici s ostatními spřízněnými státy, ale částečně ta možnost tady je. Zákon o azylu hlavní normou, samozřejmě k tomu jsou ještě transpozice probíhající do jiných předpisů, ale tedy to gros se nachází v zákoně o azylu. Jak už jsem říkala, tak od prosince bychom měli mít plnou transpozici společného evropského azylového systému. To plná je schválně kurzívou, protože nám visí jedna oblast, já o ní budu stručně hovořit, která transponována tak úplně není.
ale jinak je to plus minus všechno transponováno. Rovněž neprobíhá žádný infringement v azylové oblasti. Jeden, a ten by měl být každou chvíli zastaveno, probíhá pilotní řízení k té návratové směrnici, ale Evropská komise byla uspokojena, takže čekáme pouze na oficiální zastavení řízení. Co se týče provedení transpozice, my se snažíme o tu cestu minimální transpozice, ale jak už tady také bylo řečeno v předchozích panelech, vzhledem k tomu, že ta úprava už je poměrně nabobtnalá a v mnoha věcech poměrně konkrétní, tak už lze těžko mnohdy hovořit o minimální transpozici. Hlavně se setkáváme taky s negativními fenomény i z komise, kdy je po nás vyžadováno transponovat příkladné výčty, to znamená zejména, a teď je tam pět různých modelových situací a je trváno na tom, aby ty modelové situace byly transponovány. To bylo právě předmětem i toho pilotního řízení, kdy jsme museli příkladný výčet tedy transponovat, což hledáváme tedy jako nevhodné, ale tak nakonec jsme transponovali. A rovněž je trošku svízelné mnohdy při kontrole transpozice, že máme ten správní řád a soudní řád správní, kde jsou stanovena obecná pravidla, která platí pro všechna správní řízení. A teďka je mnohdy pro komisi obtížné při kontrole transpozice pochopit, že tedy se obecně použije správní řád. Jaké jsou problémy, kterým čelíme při transpozici? My se snažíme vcelku důsledně se vyvarovávat copy-paste, to znamená přesnému opisu směrnice. To je nám někdy vyčítáno, že by to bylo lepší, kdybychom nebyli zbytečně kreativní a prostě to jenom okopírovali, ale ono terminologicky nám to třeba nesedí, nebo ta oblast není tak úplně přesně, co by se nám hodilo, takže se tomu copy-paste snažíme vyhnout. Rovněž, a to tady bylo také řečeno, ty směrnice nejsou mnohdy 100% jasné, ač my si myslíme, že ten text vykládáme nějak, tak v mezirezortu se ukáže, že vlastně je tady ještě možný jiný výklad, takže se dostaneme potom do střetu s výkladem směrnice. A tady to potom nám způsobuje problémy tedy v legislativním procesu. Mluvila o tom i Markéta Velanová, takové ty formulace jako členské státy vyvinou úsilí nebo přihlížejí k něčemu nebo náležitě zohlední něco, to se strašně špatně transponuje. Zase bylo to předmětem pilotního řízení, kdy v návratové směrnici bylo, že přihlížíme k nějakým společným pokynům, no tak my jsme k ním teda jako přihlídli, ale chyběla nám přímo ta transpozice, takže do pokynu policejního prezidenta se potom vkládalo, že přihlížíme. Ale komise byla tedy uspokojena. Co se týče nějakého souladu s mezinárodními závazky a slučitelností s právem EU, tak o kom je tedy pečlivý strážce a neslučitelný text tam prostě nepustí, takže my se snažíme samozřejmě ani texty neslučitelné nepředkládat. Rovněž s OKOMem nemíváme žádné rozpory, které by se řešily na úrovni vlády, takže tu slučitelnost se snažíme zajišťovat nejpozději v rámci mezirezortního připomínkového řízení. Teď jenom pár konkrétních případů, co nám způsobuje například problémy v transpozici. Ten nejasný text, kde se objevují třeba i právní nebo neprávní termíny, tak se snažíme transponovat tak nějak minimálně. Tady ten článek, který vám ukazuji, tak hovoří o tom, že u nás tedy hlavně v situaci na letišti se potulují nebo mohou potulovat osoby, které by mohly chtít požádat o azyl. A policisté mají povinnost tedy těmto osobám poskytnout informace, tedy, které se k tomu vztahují. Ale je to tak, když si to přečtete, působí to tak, že ty osoby to jako nemají napsáno na čele, já chci požádat o azyl, co mám dělat. Takže tady jsme čelili tomu, že nějak máme vědět, že někdo chce v tranzitním prostoru požádat o mezinárodní ochranu. A policie tedy mu má zajistit k tomu nezbytnou asistenci. Takže my jsme zvolili rovněž neprávní osoba, která hodlá podat. Tady jenom ukazují, že opravdu směrnice jsou někdy velice jakoby nekonkrétní v tom, co vlastně chtějí, protože existují údaje o tom, že osoby chtějí, je to zase nějaké chtění, existují údaje, že já něco chci, tak dokud to neřeknu, tak asi údaje, že něco chci, existují dosti obtížně. Takže tady to je jedno z ustanovení, s kterým jsme měli problém v mezirezortním připomínkovém řízení, nakonec jsme ho transponovali tak, jak je uvedeno dole.
Dalším, a tady o tom jsme věděli, je to problém českého překladu, který jsme hlídali. Je to zase snaha, tady jsme se snažili vyhnout se tomu copy-paste, protože česká verze počítá s termínem učinit žádost o azyl a podat žádost o azyl. Pro nás, jakoby z pohledu jazykového, tam není žádný rozdíl, ač ta směrnice to tak nějak nejasně počítá, že to jsou dvě různé fáze. My jsme tedy museli jasně rozlišit, co je učinit žádost a co je podat žádost, a snažili jsme se tedy nepoužívat oba ty termíny současně, protože by to vyvolávalo zmatky. Takže místo učinit žádost máme podat žádost a místo podat žádost máme tedy jakoby poskytnutí údajů nebo doplnění údajů k podané žádosti. Takže zase ve směrnici se objevují termíny, které jsou nevhodné pro tedy použití v praxi, takže není možné udělat copy-paste, protože by to bylo nesrozumitelné v našem právním prostředí. Tak a ještě poslední perlička, to jsem tam dala schválně a dostanu určitě od pana soudce Camrdy. A to je právě to, co se nám ještě úplně transponovat jaksi nevyvedlo. My máme tu transpozici, označujeme jako minimální, ona je spíše tak nějak malinko chybějící. A je to právě to, že směrnice nám přináší systémovou změnu, která se nám ale vůbec nehodí do současného právního modelu v České republice. A týká se to toho, že soudní přezkum azylových žádostí probíhá ve správním soudnictví, které je založeno na kasačním principu a na přezkumu ex tunc. Ale směrnice v podstatě chce apelační princip a přezkum ex nunc. Takže tohleto je taková změna, která se jakoby nedá stihnout v řádné transpoziční lhůtě, kor když odpovědný rezort NEMI teda to tak trošku zaspal. Takže tato věc je stále v řešení a tady jenom ukazují, že ty směrnice jednak ještě je tam to, že je to systémová změna a ještě je ten text nejasný. Úplně se neshodneme, co je případné posouzení potřeby mezinárodní ochrany. Zda to znamená, že soud sám může udělit ochranu, anebo zda to tedy znamená něco jiného. Takže tohle ustanovení je asi nejvíce problematické z hlediska systémového pro povinnost transpozice a dále se na tom pracuje. Tak a už se blížím, je to tohle poslední slide a to je hodnocení, jak tedy se dívá moc výkonná na vliv práva EU na národní úpravu. Je jasný, že i bez práva EU bychom tady měli mezinárodní závazky. Ostatně i právo EU se na ty mezinárodní závazky, kterým je zejména tedy úmluva o právním postavení uprchlíků, co by OSN, a potom také Evropská úmluva o ochraně lidských práv, co by tedy regionální instrument, a ty nám ten základní manévrovací prostor prostě omezují i bez práva Evropské unie. Takže stejně bychom si nemohli dělat, co chceme bez práva, i kdyby tady právo EU nebylo. Pozitivní hodnocení, snaha tedy omezit ty negativní fenomény, to asylum shopping, to je podávání více žádostech ve více státech, a refugees in orbit, to znamená, že nikdo nechce azylovou žádost posoudit, to je určitě bráno jako pozitivní. Potom ty práce na jednotné rodině, aby všude to bylo víceméně stejné až podobné. Pokud máme schengenský prostor, tak se tomu nevyhneme, aby azylové řízení bylo všude víceméně podobné. A rovněž boj proti druhotným pohybům, to znamená vybírání si státu, který já chci, aby posoudil mou žádost, je rovněž pozitivní. A z pohledu moci výkonné, z pohledu toho národního, co je negativní, tak samozřejmě nám se nelíbí, když musíme něco transponovat. Tady státy obecně v té oblasti vnitřní bezpečnosti nejsou z evropské harmonizace příliš nadšené, ač říkají něco jiného, tak prostě nejsou. Mnohdy to bereme jako nutné zlo, protože musíme třeba zmírňovat národní úpravu, která byla přísnější před právem EU. Rovněž nám ta úprava hrozně bobtná. V tom azylu to není až tak vidět, ale třeba zákon o pobytu cizinců už je jako v katastrofálním stavu díky transpozicím.
I právě díky povinnosti transponovat příkladné výčty, tak prostě to nabobtnává chtě nechtě. Rovněž je potřeba transponovat i ta ustanovení, o tom tady byla taky dříve řeč, které podle nás nemají valného smyslu, ale pokud to tam nebude, tak zase budeme vystaveni pilotů v dobrém případě. A rovněž zásah pomocí systémových změn lze chápat spíše jako negativní, protože vždycky prosadit systémovou změnu, kor, když je ještě ve spolugesci s jiným rezortem, jsou to přesahové věci, tak je to velice obtížné a chce to mnohdy politickou vůli a ne pouze vůli expertní plynoucí z povinnosti transponovat. Tak já děkuji za pozornost. Děkujeme i my a ještě než se dostaneme k debatě, poprosil bych i vás, jestli dokážete odhadnout, jak by bylo Robertovo číslo ve vaší oblasti. Já si myslím, že to je podobně jak u toho životka, tak těch 80% určitě bych řekla. I když si takhle představím, co jsme potrhávali v té poslední novele, ač teda to není úplně přesné, jak jsme slyšeli, a mnohdy je to špatně, jasně, radši potrháváme víc než míň, tak 80% bych řekla taky. Super, děkujeme. Teď se tady můžeme přejít k debatní části dnešního panelu. Na chviličku se ještě vrátíme k otázkám životního prostředí, takže Petro, co vy na to? Dobrý den. Já jsem v neúplně lehké situaci reagovat tady na výborný příspěvek Libora Dvořáka a navíc ještě k tomu jako velmi popisný a hodnotící až v těch závěrech. A mně v nich nezbývá než souhlasit a podívat se na to z trochu jiné stránky. A to z takových 3 pohledů, jaký vliv měla Evropská unie na Českou republiku v oblasti legislativy, jaké to jsou kontrolou ze strany Evropské unie a pak jaké je to vůbec ochranou životního prostředí jako takovou celkově. Pokud bych se soustředila na tu první věc, a to znamená na vliv legislativy, tady už zaznělo, že je to obor, který je velmi zasažen unijním právem po vstupu nebo těsně před vstupem do Unie. Byly přijaty buď nové zákony nebo zásadní novelizace naprosté většiny předpisů. A myslím si, že jako takovým ilustrativním příkladem může být zákon o odpadech, který ten jako předunijní z roku 1997 měl 45 paragrafů a v nich bylo nějakých 8 000 slov. Ten unijní transpoziční začal mít 88 paragrafů a 46 000 slov. Takže pokud se tady mluví o nějakém jako bobtnání, tak ty zákony najednou začnou být řádově další a ještě k tomu neřeší celou tu oblast, ale začneme jich tam mít několik v té jedné oblasti. A je tam samozřejmě jako možné zvažovat, jestli je to doopravdy unijní, nebo jestli je to tím, že se začaly masivně používat počítače, kde přece jenom se píše občas rychleji, než myslí. Ale já bych tam ten vliv viděla. Pokud bych se zabývala nebo ptala na otázku, jaký má Unie vliv na tu legislativu po stránce obsahové, tak tam ta odpověď je ambivalentní. Jsou oblasti úpravy, kde Česká republika byla a je přísnější a náročnější. Je tady ten gold plating vůči unijní úpravě. A jsou oblasti, kde ty standardy máme a stejné jako unijní, nemáme je přísnější, ale stejně nejsme schopni dosahovat, protože se to životní prostředí nečistí nebo nezlepšuje tak rychle, jak by mělo, jak ty směrnice předpokládají. Pokud bych měla uvést příklad té oblasti, kde Česká republika pořád má tu úpravu příznivější ve prospěch životního prostředí nebo veřejnosti, než co chce Unie, tak je to právě v oblasti účasti veřejnosti, i když tam s nějakými výhradami, nebo třeba poměrně často řešená oblast hlukových limitů, kde my nějaké limity máme, zatímco ta unijní úprava je třeba doposud nemá. Pokud bych měla jmenovat oblast, kde vlastně ta Unie od nás předpokládá víc, než my dneska jsme schopni dosahovat, tak jsou to vlastně ty velké složkové předpisy typu vod, ovzduší. Tam přestože bylo učiněno mnohé, tak ještě pořád tyto složky nejsou u nás v tom stavu, který nám ta Unie, nebo o kterém ta Unie předpokládá, že by měl nastat. K vlivu
vlastně těchto standardů na legislativu je potom zajímavé, že to není jenom o tom, že díky Unii a díky povinnosti transponovat neustále měnící se směrnice a se mění neustále i český právní řád a prodlužují se nám ty zákony. Tady bych viděla naopak i jako zajímavý ten vliv opačný, protože tam, kde ty limity třeba nějaké jsou stanovené, tak je mnohem menší snaha ty předpisy neustále otvírat a změkčovat, protože ano, právo životního prostředí je v dnešní době vnímáno jako velmi náročné, velmi obtěžující a potřeba ty standardy někde snížit. Zatímco tam, kde právě Unie nám neříká, tohle je to minimum, ve kterém se máte pohybovat a se během jednoho volebního období, během těch 4 let, můžeme setkat třeba 2krát, 3krát s nějakou snahou, ať ze strany vládních iniciativ, poslaneckých pozměňovacích návrhů a ty standardy snižovat a typicky ta účast veřejnosti. Takže unijní právo může mít určitě i pozitivní vliv na tu stabilitu českého práva, tam, kde stanoví právě ty přesné hranice a neumožňuje tu úpravu jako neustále, snahu tu úpravu neustále otevírat a změkčovat. A pokud bych tu další navazující velký druhý bod měl být o Evropské unii nebo Evropské komisi jako supervizorovi toho, jak Česká republika chrání životní prostředí, tam aspoň z mé nějaké osobní praktické zkušenosti je občas velmi obtížné Evropskou komisi přimět k tomu, aby se tím problémem zabývala, z čehož vyplývá, že řeší doopravdy jenom ty nejzávažnější, nejpalčivější problémy, které si asi velmi pravděpodobně a velmi pečlivě vybírá, má nějaké důvody, proč je řešit a je tady jako velká masa problematiky, problémů v oblasti životních prostředí, u kterých jsme si vědomi, že je tam nesoulad s unijním právem a řešeny nejsou z nejrůznějších důvodů. Ale na druhou stranu u téhle úzké části vybraného spektra problémů je to řešení většinou poměrně efektivní a vede k nějakému cíli, vede k tomu, že ta příslušný problém, příslušná otázka v oblasti životního prostředí řešena. Jako příklady, které mě napadají, právě ukázky té ignorace části a naopak kvalitního řešení jsou právě ty už tady zmiňované velmi zábavné evropsky významné lokality ptačí oblasti. Evropská unie má prostě myšlenku nějakého systému chráněných území v rámci celé Unie. Česká republika část z nich vyhlásila poměrně bez problémů, část z nich vyhlásit z nejrůznějších důvodů nechtěla. A díky vlastně, pokud je to od roku 2004, 10-12 letům práce, se daří ty chráněné oblasti dovyhlašovat, byť nejsou vyhlášeny zdaleka všechny. A i teď, pokud jste si všimli té poměrně medializované diskuze o dovyhlašování nějaké oblasti u Přelouče a na Labi, tak došlo k tomu, nebo diskutuje se to a stejně tak, ale na druhé straně je tady spousta oblastí, které jsou vyhlášeny špatně nebo nejsou vyhlášeny vůbec a nediskutuje se o nich nebo není tam snaha je vyhlásit. A poslední ten bod, nebo poslední ta otázka, jaký má vliv vůbec to unijní právo, unijní členství na ochranu životního prostředí celkově. A tady si myslím, že je nejvýznamnější to, co už tady zaznívalo, změna toho diskurzu, změna toho slovníku. Protože právo životního prostředí, ano, je o hodnotách, je o tom, že bychom životní prostředí chránit měli. A myslím si, že mnoho z těch vlastně státních orgánů, kteří jsou nadáni tou pravomocí životní prostředí chránit, tak trochu rezignují na to hodnotové přesvědčování, že je to potřeba dělat něco takového a mnohem spíše ta diskuze o tom, že je potřeba nebo není potřeba vyhovět Bruselu. A současná diskuze právě o tom posuzování vlivu na životní prostředí, kdy
některé dopravní stavby, což znamená vlastně to největší a nejdražší věci, které my v České republice stavíme z veřejných prostředků a byly posouzeny někdy před 10, 15 nebo ještě více lety. A to, jestli budou posouzeny dnes znovu, není vnímáno jako my chceme mít aktuální, správné a pravdivé informace o tom, jak budeme investovat veřejné prostředky a o tom, jak budeme poškozovat ve výsledku životní prostředí a poškozovat ho nebo ho poškozovat co nejméně. Ale ta diskuze je o tom, jestli se bojíme Bruselu nebo nebojíme Bruselu a jestli se nám Brusel podaří obejít nebo nepodaří obejít. A to si myslím, že je doopravdy velká škoda a vlastně velké nepochopení role toho unijního práva, těch standardů, které po nás vyžaduje. Děkujeme. Skončili jsme poměrně v hodně významem hodnot v právu, takže toto může být dobrý přechod k Jakubovi a k jeho reakci na otázky azylové. Děkuji, dobré odpoledne. Skutečně já budu pokračovat, navážu v tom, co jsme teď slyšeli a dovolím si, byť to možná zazní bizarně v tom kontrastu s některými těmi příspěvky, co jsme slyšeli dopoledne, tak já si myslím, že v té oblasti tedy azylu a migrace unijní, nebo tedy šířeji řečeno evropské právo, když do toho zahrnu i právo štrasburské, které také hraje v této oblasti velmi významnou roli, pomáhá, samozřejmě nepomáhá nám soudcům a už vůbec se zdá, že nepomáhá úředníkům ministerstva vnitra, z čehož mám docela radost, ale pomáhá tedy lidem, kteří si zaslouží mezinárodní ochranu a pomáhá vlastně všem kategoriím migrantů od těch legálních až po ty takzvaně nelegální, aby aspoň tedy i ta fáze konečná, vyhošťovací měla nějaká férová pravidla. Já samozřejmě jako soudce vnímám i tuto oblast jako každou jinou, to znamená jako tedy minci o dvou stranách a chtěl bych, abyste si to uvědomovali, když budu o tom povídat dál, že také mám za sebou řadu rozhodnutí, nebo můj senát, jejíž důsledkem tedy bylo, že jsme takzvaně poslali lidi domů, ale na druhou stranu si myslím, že skutečně ten přínos toho unijního práva je tady velmi pozitivní v tom, že vychýlil to kyvadlo do nějakého zdravého středu. Zdálo se mi, že vlastně po dlouhá léta vlastně to kyvadlo je velmi vychýleno jaksi v neprospěch práv těchto lidí a že si řada vlastně našich představitelů často ani neuvědomuje, že to jsou skutečně lidé, kteří také, nedej bože, mají nějaká práva a že my soudci jsme povoláni k tomu, abychom tato práva chránili. Takže jinak chci poděkovat paní kolegyni Chmelíčkové, že myslím si, že to byla taková hezká procházka po té krajině toho společného evropského azylového systému a dotkla se teda i těch otázek migračních a vysvětlila tedy řadu pojmů, takže já některé ty pojmy budu používat a i vy, kteří jste tedy se s těmito otázkami zatím detailně nesetkali, tak mi tím pádem budete dobře rozumět. Já připojím tedy, protože čas nás tlačí, jenom několik tedy málo poznámek, ať už souhlasných, nebo jak je asi očekáváno, i nesouhlasných. Přeci jenom tedy to, co zde bylo řečeno, je pravda. Nezačínali jsme v této oblasti na zelené louce. Náš právní řád obsahoval tedy nějaký azylový systém již před vstupem do Unie. Byli jsme konec konců signatáři a jsme nadále Ženevské úmluvy, jak již bylo řečeno. Tento vlastně náš, tedy národní systém, se potkal tedy s tím unijním azylovým právem, s tou první generací těch azylových předpisů skutečně v té době někdy tedy okolo našeho vstupu. Nicméně, co se tehdy mělo stát, je to, že on měl být daleko důkladněji přebudován, aby skutečně tedy odpovídal, aby fungoval tedy na jedné straně ten evropský azylový systém, na straně druhé nějaké ty naše vlastní, vlastně ještě doplňující instituty.
Proč tomu tak je? Soudní dvůr judikoval už před časem ve věci B a D a i docela nedávno ve věci M. Boč, že členské státy si mohou ponechat vlastně ty vlastní národní, tedy typy mezinárodní ochrany, které jsou založeny třeba na humanitárních důvodech a tak dále. Nicméně neměli by je vlastně terminologicky a tím vlastním právním režimem směšovat tedy s těmi harmonizovanými typy, to znamená ty, které vycházejí jednak z Ženevské konvence, jednak z Evropské úmluvy o lidských právech, to znamená se statusem uprchlíka a tedy statusem beneficiáře doplňkové ochrany. No, ale my jsme tedy udělali přesně tedy opak, než co po nás soudní dvůr chce. My máme právě přesně tu směsku, tu melange, že máme vlastně někdy i ve stejných ustanoveních azylového zákona, jak ty naše národní typy, to znamená ústavní azyl, humanitární azyl, máme zvláštní typ doplňkové ochrany, jakousi sběrnou kategorii, pokud by vycestování cizince bylo v rozporu s mezinárodními závazky, navíc k těm 3 typům doplňkové ochrany, kterou zná tedy kvalifikační směrnice, a všechno se nám to hezky míchá dohromady. Z hlediska žadatele o mezinárodní ochranu to není problém, ono je to aspoň na papíře vlastně v jeho prospěch, takže ani mě to zase až tak netrápí, ale trochu mě to přeci jenom trápí, protože to je něco, s čím tedy soudy nic neudělají, to nemůžeme používat, tedy, jak víme, přímý účinek směrnice v neprospěch jednotlivce, ale na druhou stranu ono to přispívá k tomu celkovému zmatení toho našeho systému. Jak zde bylo řečeno, tak s tím bych tedy souhlasil, že zákonodárce tedy zvolil skutku minimalistický přístup, ovšem nejenom minimalistický v té míře, ve které mohl, ale podle mého názoru tedy i v té míře, ve které nemohl. Ono je samozřejmě obecně pravda, že směrnice se nemají otrocky opisovat, ale ona není směrnice jako směrnice. No, když si vezmete kvalifikační směrnici, tak ta nevznikala jenom takovou tou klasickou úřední cestou. Na tom se podíleli akademici, podíleli se na ní praktici, kteří léta vlastně tady v tom azylovém právu působili, ať už tedy v doktríně nebo v praxi, takže ona obsahuje některé velmi důležité pojmy z Ženevské konvence a dále je rozvádí. V podstatě pojmy, které by měly být stejné nejenom v rámci Evropské unie, ale na celém světě. A ty byste tedy, prosím, tyto pojmy a tyto definice, ať už jsou to tedy konkrétní prvky, tedy definice uprchlíka nebo beneficiáře doplňkové ochrany, některé další instituty, tak ty by se tedy otrocky obsat měly. A bohužel je tam nemáme a tu praxi to velmi komplikuje a komplikuje to v neprospěch samozřejmě žadatelů o mezinárodní ochranu. Aha. 3 minuty. Tak já právě uvedu jenom nějaké příklady. Samozřejmě po té transpoziční novele, byť opožděné, tak jsme na tom lépe, než jsme na tom byli, ale máme tedy ještě k té úplné transpozici tedy velmi daleko. Tak třeba článek 9 kvalifikační směrnice sice obsahuje asi tak zhruba čtvrtinu té definice pronásledování, teda myslím náš zákon, který promítá článek 9 kvalifikační směrnice, takže tam máme jakous takovou nepřesně formulovanou definici v zákoně o azylu, že se teda jedná o závažné porušování lidských práv a co si tedy tam je také řečeno o pronásledování na kumulativním základě, ale už tam nemáme právě ten výčet, který je v článku 9 odstavec 2 kvalifikační směrnice, ale ten výčet je velmi důležitý, těch typů, co se příkladmo považuje za pronásledování, který zase vychází z letité praxe a debaty tedy v rámci té azylové komunity. Například písmeno E, odepření výkonu vojenské služby za konfliktu, jestliže by zahrnovala tedy taková vojenská služba podílení se na zločinech, když to zjednoduším, na mezinárodních zločinech. Máme k tomu judikát soudního dvora, věc Shepard. Ono se to objevuje v těch stížnostech, pokud jde o Ukrajinu, tak samozřejmě v žalobách a v kasačních stížnostech tady na ten článek upozorňují.
advokáti těch žadatelů, ve vztahu k Ukrajině, může to být i ve vztahu k Sýrii, Iráku a tak dále. V zákoně to není, jestli o tom úředník, který rozhoduje na ministerstvu vnitra, ví, že něco takového existuje, nevím. My na Nejvyšším správním soudu se snažíme, aspoň někteří z nás, vlastně používat přímo směrnici. Prostě a jednoduše. Ono je to také vlastně nakonec jednodušší, protože přesto všechno, co tady bylo řečeno, tak třeba kvalifikační směrnice je prostě daleko přehlednější. Jsou tam všechny ty instituty podrobně tak, jak mají být a jsou vedle sebe v zákoně to rozházené, kusé, naprosto nepřehledné. Takže já prostě zákon odkládám a používám směrnici a nedělám si ani moc starosti, jestli používám v kapacitě přímého nebo nepřímého účinku, jinak se podle mě pracovat s tím nedá. Ale jestli to tak stejně dělají krajští soudci a jestli to tak dělají úředníci ministerstva vnitra, tak o tom mám velké pochybnosti. Berte to jako modelový případ, měl jsem toho na srdci mnohem víc, i třeba onen tedy článek tedy té nové procedurální směrnice, který by měl tedy u nás zavést možnost, aby i soudy vlastně doplňovaly dokazování a posuzovaly věc, tedy azylovou věc ke dni svého rozhodnutí, což je v těch věcech mezinárodní ochrany nezbytnost v drtivé většině nebo vlastně ve všech zemích Evropské unie už to tak dávno je, protože samozřejmě ta situace v té zemi původu se velmi často velmi rychle posouvá a s tím klasickým modelem správního soudnictví, který tady máme, nevystačíme. Zatím nám opět nezbývá, než jaksi nějak partizánsky a improvizovaně spoléhat na přímý účinek tohoto článku směrnice, nic víc k dispozici nemáme. A takových děr a průšvihů bychom si mohli tady říct mnohem víc. Bohužel na to není čas, ale jenom to dokazuje to, co jsem říkal dopoledne. Jedna věc jsou konkordanční tabulky a druhá věc je potom ta realita. Děkujeme. Je velmi osvěžující slyšet dobré slovo o evropském právu. Není to už zcela obvyklé, takže toto bylo, myslím, velmi optimistické vystoupení. Zbývají nám poslední 2 minuty, takže zvládneme ještě dvě otázky. Poprosil bych možná nějakou spíše obecnější, protože tyto techničtější věci jsou vhodnější pro debatu kávy, ale přesto první otázka, prosím. Já se omlouvám, že budu mít technickou otázku. Já bych se chtěl zeptat obou odborníků na mezinárodní ochranu, proč Evropská unie v době migrační krize nepoužívá směrnici o dočasné ochraně. Děkuju. To je poměrně častá otázka. Takhle, kde se účastním, tak většinou skoro pokaždé padne, takže už to mám jako nacvičený. My jsme se na to ptali taky. A v podstatě oficiální odpověď Evropské komise nemáme. Ale máme od našich europoslanců, nevím, jestli to je oficiální stanovisko, které komise vydala pro tedy Evropský parlament, který jsme získali. Podle informací, které máme, tak z expertní úrovně v Evropské komisi šel návrh, když se tedy hovořilo o okamžitém řešení migrační krize, tak šel návrh na spuštění dočasné ochrany. Nicméně údajně až v kolegiu komisařů, tedy na té nejvyšší úrovni, bylo přistoupeno k tomu, že tedy dočasná ochrana ne, a bude zvolena cesta tedy relokací. Já jenom vysvětlím rychle ten rozdíl. Co je dočasná ochrana? Je na to speciální směrnice, je to dokonce první nástroj, který byl přijat vedle dublinského nařízení, je to směrnice z roku 2001 a ta právě je určená pro velké přílivy osob, tedy pro poskytnutí rychlé ochrany dočasného, zdůrazňuji 55 vykřičníků, dočasného charakteru velkému počtu osob. Čili ideální nástroj pro migrační krizi. Její výhodou je to, že oproti standardnímu azylovému řízení nepočítá se standardním azylovým řízením, které je velice procesně náročné. Když se vezmete správní řád, tak to jste určitě nikdo z vás nečetl do začátku a do konce, stejně jako já ne. Ale je založena na rychlém udělení tedy dočasného statutu pouze na základě, dejme tomu, státní příslušnosti, zjednodušeně řečeno. Čili super rychlý nástroj. Počítá i s určitou distribucí po Evropské unii, podobně jako ty relokace. Kdežto relokace, tedy to posílání z Řecka a z Itálie osob k nám a do jiných států, tak je založeno na tom, že
ty osoby se budou poslány a provede se s nimi standardní, velice procesně náročné, drahé azylové řízení a udělí se jim status buď tedy azylu, anebo té doplňkové ochrany, což teoreticky je časově omezený statut, ale ta kvalifikační směrnice v podstatě počítá s nějakou plnou integrací osob na území a ty osoby mají možnost přechodu do nějaké trvalé formy pobytu na území. Což teda ta směrnice o dočasné ochraně nedělá. Ta je postavena na dočasnosti, rychlá ochrana, ale dočasně a pak nazdar. Kdežto ta azylová, ač to tak původně nemělo být, tak se to stalo, jsou v podstatě, dejme tomu, trvalé statusy. Takže my pro případ krize a velkého počtu používáme poněkud nelogicky blbý nástroj, když to shrnu. Ty důvody, které komise sdělila, tak nám nepřišly vůbec přesvědčivé. Důvodem bylo jednak to, že ta směrnice a priori nepočítá s distribucí po Evropské unii, což si myslím, že není pravda. Ona s tím tedy počítá tak jako mlhavě, ale ona je taková rámcová. Prostě není tak podrobná jako ty jiné nástroje. Potom počítá s tím, nebo potom komise uvádí, že neumožňuje stanovit více státních příslušností než jednu, což dělají ty relokace. Tam je Eritrea, je tam Irák, Sýrie a prostě další země. Kdežto ta dočasná ochrana takto flexibilní není. Zase, myslím si, že takovou bolestí, jakou trpí relokace, tak jsme dávno mohli odstranit novelou směrnice o dočasné ochraně. Takže ty důvody jsou zřejmě politické. Je tady obava z masového přílivu, ke kterému stejně došlo, teď se ho tady podařilo zastavit díky dohodě s Tureckem. Je pravda, že to je nástroj nevyzkoušený, ale relokace sice vyzkoušeny byly, ale neúspěšně. Takže teď těžko říct, co teda je lepší. Zkusit použít nástroj, který nikdy vyzkoušen nebyl, státy ho transponovány mají, komise tak jednou za 5 let si na něj vzpomene a řekne, máte ho? My řekne, máme. Takže těžko říct. Relokace nejsou perfektní, ta směrnice by taky nebyla perfektní, ale oproti relokacím podle mě má jasné výhody a to je dočasnost ochrany a status, který prostě nemá, je to jednoduché řízení, je to dočasný status a není to status, který předpokládá tedy další integraci na území. Já k tomu můžu dodat asi to, že jako pouhý dělník práva nemám do těchto vyšších politických kruhů přístup, takže přesně nevím, jenom vím z různých konferencí, ať už v rámci tedy Mezinárodní asociace azylových soudců nebo některé, které pořádal i Evropský, tedy azylový úřad, tak když přišlo na tuto otázku, tak spíše bylo argumentováno tak, že to je vlastně trošičku předpis, vlastně, který je snad vůbec nejstarší, je z té první generace vlastně těch azylových předpisů a nebyl v té druhé vlně vlastně rekodifikován a že je prostě příliš rámcový a nedomyšlený technicky, takže by nebylo možné podle něho postupovat. Takovouto verzi jsem slyšel. Ale jinak obecně si myslím k těm návrhům, které představila komise nedávno a které jsou u nás i v médiích jaksi paušálně osuzovány bez jakýchkoliv bližších informací, bez toho, aby si to ti politici nebo novináři přečetli, co je tam napsáno, tak mně se zdá, že ty návrhy jsou v mnohem velmi, velmi rozumné a jaksi z hlediska nás, praktiků azylových soudců, zní jednoznačná podpora pro tyto návrhy. To znamená reformovat přinejmenším dublinský systém, protože jestli něco zkrachovalo z toho společného azylového systému v té obrovské zátěži, kterou způsobuje ta migrační vlna, tak je to dublinský systém. Proč zkrachoval? Protože je od počátku v podstatě postaven na naprosto nespravedlivém přerozdělování žadatelů o mezinárodní ochranu. Proč by měli vlastně veškerou zátěž nést ty hraniční země a země, jako je Česká republika, které jsou uvnitř Evropské unie, by měly být černými pasažéry. To jako samozřejmě praktikovi, který v této oblasti dělá, není jasné a žádný náš vládní představitel mě to zatím nevysvětlil. To je jedna věc a myslím si, že i ty dlouhodobé jaksi návrhy Evropské komise, že jsou rozumné. Pokud chceme skutečně předejít onomu asylum shopping, tak musíme mít skutečně jedno řízení podle jednotného práva v Evropě a nejlépe, pokud bude jeden azylový úřad, byť třeba s pobočkami ve všech členských zemích, protože samozřejmě by vyřizoval obrovské množství žádostí o mezinárodní ochranu ročně a jeden soud, který by byl to onou tedy
přezkumnou soudní instancí a to by byl systém, který by fungoval skutečně efektivně a který by dokázal v té půlmiliardové Evropské unii i tu relativně velkou zátěž docela rozumně rozdělit, protože jestli někoho realokovat, tak se daleko jednodušeji tedy realokují už lidé, kterým byla udělena mezinárodní ochrana, než žadatelé o mezinárodní ochranu. Ale to jsou samozřejmě návrhy, které se na mezinárodních fórech diskutují, nicméně v České republice zní jako zpráva nikoliv tedy z jiné planety, ale spíš z jiné galaxie. Přesto si myslím, že se časem prosadí, protože skutečně momentálně sice máme tedy harmonizované hmotné právo, ale diametrálně odlišné rozhodování. Když se podíváme na onu zprávu komise nebo koncepční dokument, tak oni tam uvádějí, že například takzvaný recognition rate, to znamená úspěšnost vlastně žádostí o mezinárodní ochranu, když si vezmeme třeba jako zemi původu Afghánistán, poměrně problémovou zemi, kde by člověk čekal tedy poměrně vysokou úspěšnost, tak jsou země, jako na jedné straně je Bulharsko, kde úspěšnost je 5,88%, a na straně druhé je Itálie, kde je skoro 100%. To znamená právo, které by mělo být stejné, tak nejenom kvůli té velmi nedokonalé transpozici, která jistě nebude jenom v České republice, ale i kvůli zcela rozdílnému výkladu těch institutů docházíme k úplně odlišným závěrům. Debatu o azylu dokončíme u kávy, ale ještě se tam dostaneme. Poprosím Libora o poslední slovo zpátky k životnímu prostředí. Ne, já to právě propojím. Já mám jenom jednovětou nebo dvouvětou glosu, že jsem se zájmem vyslechl něco o problematice, o které jsem doteď vůbec nic nevěděl. A uvědomil jsem si, a ještě znova vám gratuluji, že jste propojili tyhle dvě problematiky, protože oni spolu souvisí možná víc, než by se na první pohled zdálo. Jestli se totiž z mnoha lokalit světa, nebo aspoň z některých lokalit světa nelze vyloučit, že se lidé začnou hýbat jiným směrem z důvodu problémů v oblasti ochrany životního prostředí. Mám na mysli dopady změny klimatu nebo nedostatek kvalitní vody, tak si myslím, že je dobré, aby na to Evropská unie i Česká republika byly připraveni. Dámy a pánové, tím končíme náš odpolední panel. Poprosím vás o poměrně rychlou kávu, ať můžeme pokračovat, ale ještě předtím prosím poděkujme našim panelistům, protože myslím, že to bylo velmi zajímavé. A v debatě můžeme pokračovat i během kávy.